Baví tě to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. To víš, proč bych se neobětoval. Chápu, máš to těžký. Co budeš pít? Kolu. Ty končíš s chlastem? A tak ženskou nejlíp zbalíš, střízlivej. Hlavně opilou. Tak která to bude dneska? Fešná teta, tak třeba ti vydrží díl než týden. Nezlobil bych se. Ahoj. Ahoj, známe se? Ne. Dobrý, a dál? Dneska se budeme líbat. Kdo? Ale. Pojď, dáme si něco. Rande v klubu, to je jako vážně? Jasně. Pití, tancování a tak? No tak já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Petr. Dana. Co si dáte? Hrdličky. Vodky tady máme spoustu. Dvakrát vodku. Já tvrdý nepiju. Dám si džus, jo? Alkohol je přeceňovaný. To jo, ale hodí se, když potřebuješ zbalit holku, co je hezčí než ty. A tobě. Tony. Je to Pako. Ale mám ho rád. A proč ti škádlí? To on tak dělá s každým. Ale nedělám. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? Jen mě zajímá, kdy přijde ta část, kdy mě zatáhneš na záchod. Ne, já nejsem ten, ne, co by se... Ne, ty máš čistý úmysly. Na koni, v bílém, syn krále. Vinc? Prostě pojď si sednout, ať můžu dopít ten džus. Budeme to muset trochu urychlit. Tak se tam máš dál. Povídání o rodičích, muchlování na kanapy. Klídek, je pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jsem novinářka na volný noze. Dobrý na tom je, že můžu dělat, co chci, kdy chci. Ale já vlastně pracuju pořád. No to máš jako ve vztahu. Proto vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Já si totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak toho cíle dosáhnou, protože jsou odolnější vůči negativním vlivům a tak se jim to povede. Takže novinářka, o čem tak píšeš? To není důležitý. Bavme se o něčem jiným. O čem myslíš, že mluví ti dva? Hej, knedlíku, v tom tričku vypadáš tlustá, ale v pohodě, zahodím ho tamhle. A máš nějakou to, mladou, nějakou, jo? Ne. Tak to jsem to správná pro tebe, hele. Klídek. Co je? No počkej, co tvoje přítelkyně? Co ta by na to říkala? Nemám přítelkyni. To nevadí. Ale nechci toho, jo. Omluv mě. Mocík můj, ty jsi mi mě zavolal, od kdy jsme se rozišli. Myslíš, že se hněvám? Hněvám. Ale jsem připravená ti odpustit. Teda, jak si konečně prestal hledat tu svoju pravu, můžeme zaspomínat na staré časy, čo? Alebo bude ti vadit, když to chvíli zostanem? Ano, bude. Ale keby jsem ti povedala, že na mě nikdy nemyslíš, tak bys mě opravil, že hej? Ne, to bych tě teda neopravil. Jaj. Takže keď sa nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? Jo, děláš, nic k tobě necítím. Nepůjdem tancovat? No, jasně.
pojď ven. Tak jo. Tak jo. Tak já si jdu pro věci. Tak fajn. Víno. A narazila kosa na kámen. Ještě jsem neskončil. Tak při nejhorším to přijď zapít. Tak můžeme jít. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mě tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Tohle? Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Nefascinuje tě to noční město? Tolik světel, za každým jsou lidský osudy. Proplítaj se. Neblbni. Ujede mi autobus. Počkej, nechoď ještě. Ráno mám uzávěrku. No tak to můžeš napsat u mě. Ale tohle by nefungovalo. Jak to můžeš říct? Já prostě nehledám kluka, který bude jednochodící kliše. No tak ale to já nejsem, to přece. Tak proč to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Doprovodím tě. K autobusu, tak stejně tam musíš dojít, aspoň budeš mít společnost. Ale žádný balení. Žádný balení. Tak kam? Dejte mi jich 5. To nemyslíš vážně. Tak 7. Teď jsme se na něčem dohodli. Tak hezký večer. Příště přijďte s nějakou, co má city. Kam teda píšeš ten článek? Kámo! Čau! Kdo to je? To je Filda ze základky. Známe se léta. Zdarec. A kdo je tohle? Hana. Dana. On není zlej. Jenom trochu zapomnětlivej. No, v pohodě. A co vy dva spolu máte? Co? Chodíme spolu. Nechodíme. Já mám radši skromný kluk. Otřesní jsou. Rád jsem tě viděl. Já tebe taky. A tebe taky. Tak pojď. A teď mi pověs něco o tom článku. To je složitý. V pohodě, mám čas. Obalení. Téma čísla, nejlepší rande. Takže já jsem jako nějaký pokusný králík z klubouku? Ne, to ne. Ale tam si byl teda fakt hrozný. Je škoda, že taková profláklá romantika je jediný, co lidi znají. Netrap se tím. Kolik je vůbec hodin? Za 10:30. V kolik, že ti to jede? V celou. Kudy? Doprava.
jsme tu z druhé strany. Měl se to nějak obejít. Jo, ale my to přelezeme. To je blbý, no. To je. No počkej, kam jdeš? No domů, já musím napsat ten článek. Nechceš to napsat, tady, pomůžu ti. Dobrou noc. Tak, díky za večer.